Děkuji za uvítání. Takže projdu úplný základy Vimu, tak abyste byli schopni ho nějak používat, ideálně efektivně, ale je to samozřejmě takový běh na dlouhou trať. Je tam toho spousta, co se můžete naučit, ale jako ta vaše efektivita bude pořád jenom růst a růst. Takže to je aspoň jako taková motivace na začátku, abyste mi tady udrželi pozornost a abyste věděli, k čemu to všechno je. Jak určitě víte, tak Vim to je teda editor, spouští se z terminálu. Vypadá právě takhle starobile, což je určitě výhoda. A je pár základních věcí, které je potřeba udržet v hlavě. Především to teda, že když takhle otevřete Vim, tak nepíšete text, protože Vim se vždycky nachází v nějakém módu. A to je potřeba si uvědomit, protože na tom závisí to chování. Když stisknete klávesu, tak především záleží na tom, v jakém jste módu, co se stane. Takže když spustíme Vim, tak jsme v normál módu. To je takový váš domov, tam budete chtít být prakticky vždycky. Když jste v normál módu, tak se pohybujete v textu, můžete hledat, můžete rychle skákat. Insert mod to odpovídá tomu, co je prostě normální editor, jako Notepad nebo něco podobného, co znáte. Takže první věc, co se asi hodí znát, je, ičkem přejdeme do insert modu. Tady dole teda vidíte, že kde se zrovna nacházíte, když tam není nic, tak je to normál mod. Takže teďko já můžu psát normální text. Můžu použít dokonce i kláves jako vlevo a vpravo, ale to si budeme chtít odvyknout, protože to pak byste zjistili, že by vás to brzo zdržovalo. Takže pohyb v insert modu nechceme, ideálně v insert modu chceme být jenom, když chceme něco napsat a escapem vyskočit, co nejdřív se to dá. Já budu průběžně psát nějakou jednoduchou úlohu v C++, kde budeme chtít, že dostaneme zadané nějaké čísla a vypíšeme jako asi art nějaký trošku větší. Něco takového relativně jednoduchého, takže začal bych tím, že si napíšu nějaký inkludy. Tak, teď se napsal jeden include a řekněme, že mi to stačí, tak escapem vyskočím z normal módu. Až když budu potřebovat zase něco psát, tak se do toho pustím. Tak, tady jsem dal ještě takový, víceméně jsem se snažil dát úplně ty základní věci, které budete potřebovat, takže pohyb kurzoru, používají se na to klávesy J, K, H, L. Jsou to právě ty daty, protože ty máte většinou pod rukou. Když máte zrovna ukazováček na dio, tak proto undo a redo samozřejmě důležitý. Tak. Co určitě potřebujete taky vědět, je, jak uložit a ukončit Vim. Že jo, to je ten známý vtip, že na serveru nám nejdýl běží Vim zdaleka, protože pořád nikdo neví, jak se má ukončit. A tady proto slouží další mod, do kterého se přejde dvojtečkou. A můžu tady psát spoustu různých věcí, ale zatím nás bude zajímat především uložit a ukončit. Tak spustím Vim znova. Ukončit bez uložení. A nebo help, kde můžete zadat například dvojtečka H, tak už známe Ičko, že je příkaz pro insert, takže tady si můžete najít nějaký bližší popis pro to. To funguje se všem dalšíma příkazama. Tak jako bych chtěl odejít k Včkem, tak zase odejdu. Tak, tady je diagram teda těch stavů, jak se v nich nacházíme, takže normálně jsme v normal modu, Ičkem do insert modu, escapem zpátky. Command mod jsme si zmínili a ten nebudeme nějak moc do hloubky dál rozebírat teda a visual mod zmíníme pak dál. Tak. Takže kdy to začne mít větší smysl je, když známe trošku víc těch příkazů pro ten pohyb. Takže další, například očko spustí řádek, insert o řádek níž. Takže když bych chtěl nějaký další include, budu pokračovat asi nějak takhle. Tak a napíšu si nějaký main. Něco mám připraveného a budu se chtít asi vrátit. Takže káčkem se vrátím nahoru. Tak například, teď mám víc možností, můžu například Shift A, tak ještě jsem chtěl udělat jednu věc. Spustím si tady tohle, co bude ukazovat, co mačkám za klávesy. Dobře. Tak, takže tady můžu například Ačkem přijít do insert modu a napíšu něco dalšího, co potřebuju. Tak, co tady máme dalšího? Takže máme tady například Shift S, což smaže řádek a můžu ho přepsat na něco dalšího. Pak tady máme rychlejší pohyb, protože nebudu chtít pořád mačkat vlevo dopravo, tak Bčkem skočím na předchozí slovo, dvojitým V skočím na následující slovo, Ctrl O skočím na nějaký jiný místo. Číslo a G, to se obzvlášť vidí, když bych si tady udělal nějakou chybu a chtěl bych se podívat na výstup z terminálu. Tak mi tady hezky napíše řádek, tak já můžu dát 5G, skočím na to místo. Se hodí často.
Pak, co tady ještě další hodně užitečná věc, Ctrl-O, skočí na poslední místo, takže potom, co jsem potřeboval skočit na řádek, řekněme, že jsem spravil chybu, tak Ctrl-O může zase skákat do historie tam, kde jsem byl předtím. Už s tímhletím to začíná být pomalu docela dost mocný. Tak, co taky často budete chtít použít asi pro ten pohyb, lepší než pořád se proklikat, často může být napsat prostě to, co hledáte. Takže když vím, že chci na return, tak si mu můžu napsat lomenem do searche, napíšu, co chci, enterem potvrdím. A enkem skáču na další výskyty toho, co jsem napsal. Tak další užitečná věc, co se hodně hodí, je zopakování posledního příkazu, a to je tečka. A tady je dobrý teda si uvědomit, co přesně teda ten příkaz je. Pohyb jako takový není příkaz, v kontextu tomu vymu se tomu říká většinou motion, tak byste to našli třeba na internetu. Ale když bych napsal něco insertem, takže dáme například Ačko, tím skočím do insertu o jedna vedle, napíšu si něco, tak tohle celý se považuje jako jeden příkaz. Ačko plus ten obsah, co jsem napsal, takže teď, kdybych psal křížek, kdybych mačkal tečku, pardon, tak tím budu opakovat ten poslední příkaz, co jsem udělal. Takže k čemu se to například dá hodit, k čemu se to například hodí je, řekněme, že bych si sem napsal nějaké funkce a zapomněl jsem nakonec dát středník, protože třeba použijem jiný programovací jazyk, tak můžu dát Shift A, středník a Escape. Tohle celý teda je jeden příkaz. Když se přesune na jiný řádek, nechám zopakovat, tak se provede tak, jak chci. Takže protože jsem dal velké A, skočení insertu na konci řádku, tak přesně tak se to provede. Takže takhle to můžu například doplnit. Tak. Já tady budu psát ještě nějakou část, aby tady byl nějaký workflow. A napíšeme si například... určitě. Aha. Tak jsou některé příkazy, které rovnou skočí do insert modu a některé, které dělají jenom ten pohyb. Víceméně do toho insert modu skáčeme tak často, že ty klávesové zkratky se vyplatí rovnou s tím, že skočí do insert modu. Že se nám vyplatí vlastně ušetřit ten jeden keypress. Takže to je vlastně ten důvod. Ušetříme si jednu klávesu. Jasně. To je potom ještě další možnost, to pak taky ukážu. Takhle. Tak. Dobře. Tak, takže řekněme, že budu chtít vypisovat ty čísla. Tak já se tady na to něco připravím. Tak a většinou, když tohleto napíšu, tak rovno co dopíšu, tak většinou automaticky mačkám escape, že rovnou vyskočím ven. Očkem nový řádek. Tak a něco jako vyprázdnění matice. Tak dobře. Tady už se mi možná bude za chvíli hodit nějaký kopírování, tak k tomu se dostanu teda pomalu. Další část je teda visual mode. To je něco, co znáte jako prostě zvýraznění textu. Tak visual mode slouží k tomu, že zvýrazní nějaký text. Takže například, líbí se mi tato definice funkce, tak si budu chtít zvýraznit. Včkem skočím do insert modu, do visual modu, zvýrazním si, co potřebuju, a pak, co budu používat nejčastěji, je Y, což je jako Ctrl-C, skopírování do schránky, a P je vložení. Já jsem to se tady snažil rozdělit teda barvama, že to, co bude modrý, tak to se dělá vždycky v tom normal modu, to bude se normálně, červený bude teda visual mode. Tak, takže udělám to ještě jednou, zvýrazním si tady funkci, Y mi můžu hodit do schránky. Když si budu chtít udělat nový řádek, já bych to dělal tak, že prostě dám očko vytvořit nový řádek, escape vyskočím pryč. A péčkem vložím zase. Tak, kdybych tohleto chtěl oddělit, tak můžu ještě použít Shift-O, to je skočení do insert modu o řádek výš. Takže bych udělal Shift-O, escape a akorát mi to vytvoří ten jeden řádek. Samozřejmě uložím, jak už jsem zvyklý. Tak, a můžu insert modem zase vybrat a například smazat a přepíšu na něco jiného. Tak, tady mám ještě nějaký další příkazy. Můžeme, jak zmiňoval kolega, pomocí DD smazat řádek. A ve Vimu není tak úplně základu nic jakoby úplně smazání, vždycky je to spíš jako vyjmutí do té schránky. Takže nic úplně neztratím. Teď, když jsem dal DD, tak to mám pořád ve schránce a
vytvořím si nový řádek, můžu dát p a vloží se to tam. A spoustu těch věcí, co tady teď předvádím, tak možná znáte efektivnější způsob, ale snažím se zatím tak nějak omezit na ty příkazy, co jsem ukazoval. Takže například pro to vložení existuje ještě druhá možnost. Můžu dát shift p a to mi to vloží před kurzor místo na kurzor. Tak. Ale asi se mi to nebude dařit 100%, protože časem získáte jakoby ten cvik v tom vymu, že to máte v té svalové paměti a příkazy děláte celkem automaticky. Tak a ještě tady mám další způsob, jak jde vyjmout bez visual modu. A potom vysvětlím, jak přesně tohle to funguje. A jeden jakoby složený příkaz je div, který smaže celý slovo. Tak se tam zpátky, tak učkem to vrátím. Tak a já ukážu, jak teda fungují ty složený příkazy. A funguje to tak, že teda jako první písmeno zadám to, co chci udělat. A je tady několik možností. A většinou tady ty písmena se opakují, takže y prakticky vždycky yank jakoby skopírování, d prakticky vždycky smazat a c prakticky vždycky change, to je užitečná věc, to je smazání a přijetí do insert módu. Takže například já bych mohl třeba vybrat, když potom bych dal c, tak jakože chci změnit to, co jsem vybral, takže se to smaže a rovnou skočím do insert módu, že můžu psát, takže jsem to změnil. Když bych to použil v kombinaci tady třeba s tím IV, tak to bude znamenat, jako, že chci změnit uvnitř slova. Takže řekněme, že tady bych se rozhodl, že změním tuto funkci a změním její název na fun1. A zase tohleto celý složený spolu i s tím, co jsem udělal v insert módu, je jeden příkaz. Takže můžu přejít jinam, dám tečku. Takže co se stane, jako kdybych na tomto místě dal zase celý CIV, zase napsal úplně to stejný. A zase dal escape. Takže tohle celý se bude jako příkaz. Jsou tady ještě další možnosti. AV je hodně podobná věc jako IV, akorát, že bere ještě mezeru zatím. Tak Ečko, to se tak ještě hodí. Když jsem uprostřed slova a chci změnit něco dál, takže kdybych například chtěl tady místo Filmetrics dát něco jiného, tak můžu dát CE a napíšu třeba zkratku. Tak zase můžu zopakovat. Tečko používám rád, protože to se prostě strašně hodí. Tak, takže je dobrý si potom zapamatovat, co jsou jakoby tyhle ty jednotlivé pohyby, co můžu používat. Toto Ečko mimochodem není jenom pro ty složené příkazy, ale je to i pohyb, že můžu dát Ečko a skočím na konec toho. Takže člověk si to nemusí pamatovat zase tak moc. Podobně jako Včko je skaku na následující slovo. Takže když si tady dám víc slov, tak Včko je zároveň skočit na následující slovo, ale zároveň to můžu použít v kombinaci s tím Cčkem. Takže dám C a V a ono se to bere jakoby změna až po to, kam by se skočil ten kurzor. Takže skok až sem. Tak podobně to můžu dělat i se závorkama. Takže jakoby závorka jako taková nemůže použít jakoby proskok, dělá něco jiného, ale když mám něco uvnitř závorek, třeba takhle těch složených, tak můžu dát change inside, závorka a zase to celý motion a něco napsat. Můžu si to zopakovat zase tady. Tak s těma závorkama to funguje všema možnýma. Tak já jsem to teď všechno proletěl docela rychle, takže potom budu asi psát ten kód, zkusím to trošku vysvětlovat, co dělám. Když tak mějte případně určitě dotazy. Tady mám ještě nějaký efektivnější, ale to je víceméně spíš jenom bonus, to nebudu teď procházet. Takže budu psát dál ten kód a zkusím vždycky ukázat, když se mi bude zdát, že je nějaká část, která se v tom Vimu dá udělat jakoby hodně efektivně. Takže například, co teď budu dělat? Budu chtít vzít tu matici a naplnit ji nějakýma prázdnýma znakama. Ta myšlenka toho, co budu dělat, je, že do matice si budu skládat nějaký znaky, to bude nějaký ten ASCII art, protože do té matice se to skládá prostě hezky a potom je celou najednou vypíšu. Takže samozřejmě nějaký for cyklus, řekněme, že tady mám těch 20. Tak a for cyklus je něco, co si budu chtít asi skopírovat. Takže dvě možnosti. Buď bych to dělal celý ve visual modu, že bych vybral celý řádek
Teď bych si založil nový řádek tím, že si očkem vytvořím nový řádek. Skočím insert modu, vyskočím hned ven. Tak, toto bylo docela zdlouhavý, takže můžu použít tady rovnou YY, skopírovat řádek, Pčkem vložím řádek. A odtabuju si. Tak, tady mi chybí ještě ukončovací závorka, tak si sem dodělám. Tak, teďko jak budu nahrazovat Ička. Mohl bych dát samozřejmě teoreticky do insert modu smazat Ječko, přejít sem. Efektivnější na to je příkaz R, který je něco jako insert mode na jediný znak a okamžitě ho ukončí. Takže dám R-ko, znak a přepíše se jenom ten znak na tom jednom místě. Dál se neděje nic. Ale zase celý R znak je jeden příkaz. Takže já můžu skočit tady na to Ičko a tečkou se mi to zase zopakuje. Takže se zopakovalo LRE. Rovno se sem přepsalo. Tak, budu chtít naplnit matici. Tak a jsem tady hotový. Tak teďko já budu chtít vypsat tu matici, takže to budu dělat něco hodně podobného. Zase ve dvou forcyklech. Jo, je nějaký dotaz? Ne? Tak. Budu chtít zase tyhle ty dva forcykly a hodit je sem. Takže ukážu postupně zlepšující se možnosti. Vyberu insert mode, skopíruji a vložím. Tak já si můžu vzít ještě takový trošku speciálnější insert mode, do kterého skočím tím, že udělám Shift V a to je Visual Line. Normální insert mode, akorát musím vždycky vybrat celý řádek naraz. Takže vyberu, Y skopíruju, doskáču si sem a Pčkem vložím. Tak, co bych chtěl asi udělat teďko? Já si říkám, že sem asi možná dám tady ten diagram, aby bylo trošku jasný, kde se nacházíme. Tak, teďko budu chtít, řekněme, přepsat celý řádek, takže Shift S. Píšu si sem. Tak a teďko zase budu chtít sem připsat vypsání prázdního řádku. Takže několik možností. Nejlepší bude očkem založit insert mode a rovnou skočit do nového řádku. Tak. Takže máme tady to, dobře. Kložím další řádek. Tak. Co budeme chtít udělat dalšího? Tak, takže uděláme si třeba čáru, která nám vypíše horizontální lineu. Takže nám nasází něco do té matice. Takže to bude něco jako draw horizontal line. Řekneme si tady start. Horizontal bude takhle, takže vždycky řekneme řádek, na kterém začneme. Její dílku. Tak. Já většinou skáču do toho insert modu shift S-kem, ale je to celkem jedno. Mohl bych skákat třeba shift A-čkem, nebo už i tím I-čkem, který je takový základní. Tak, takže napíšeme horizontální lineu. Tak dobře, ale řekněme, že jsme líní psát forcyklus, tak můžeme to udělat třeba takhle. Můžeme se v tom textu rychle pohybovat tím hledáním, takže se najdu ten for, kam jsem chtěl. Y se skopíru, co jsem chtěl. A Ctrl O můžu skočit zpátky, kde jsem byl. A teď si to vložit. Mám tady nějaký řádek navíc, tak DD ho zase rychle smažu. Tak a teď si budu muset zamyslet nad tím, co chceme teda udělat. Takže do matice budeme chodit přes nějaký sloupce. Takže tady bude něco. Tady budeme mít Ičko. A naplníme si to nějakým znakem. Tak řádek, ten máme tady jako parametr. A nebude to po 20. Tak většinou, když chci změnit i dva znaky, tak už mám tak navyklý pohyb change inside word, že použiju prostě tohleto a přepíšu. Samozřejmě pak, když to máte zvyklý, tak je to hnát. Tak tímhle měla být horizontální linea. Tak teď si budeme chtít skopírovat celou funkci, tak bych to udělal takhle. A můžeme to udělat ještě takhle. Můžeme použít procento, který dělá skok na následující závorku. Takže co jsem teď udělal, je, že jsem si vzal ten visual mode na liney, přeskočil jsem na následující závorku,
No a protože to musí vybírat line, tak mi to vybralo celý tohleto. Takže jenkem skopíruju. Jdem sem. Připíšeme na další line. Já se vás zeptám, jestli jsou nějaký dotazy teda v průběhu na cokoliv. Tak mě klidně přerušte. Tak podívám se, jestli jsou tady nějaký zajímavý příkazy, který bych ještě mohl ukázat. Ale tady z těch základních zatím myslím, že celkem používám všechno. A tyhle ty jsem chtěl nechat spíš až jako na bonus, protože nebudu to úplně přehánět jinak. Jak by to nešlo. Tak, dobře. Co teď budu chtít udělat? Tak budu chtít... Ičko budu chtít mít asi... Teď budu chtít chodit přes řádky v tom for cyklu, takže v tom prvním parametru. Takže tady tyhle ty závorky si budu chtít nechat na začátku. Tak můžu to udělat třeba tak, že smažu tyhle ty, to, co je kolem těch hranatých. Takže když bych dal delete around hranatý závorky, tak to smaže celý tohleto. Je to zase tady, jak je to v těch složených příkazech, tak jasně, tady je teda, že když je to jedno slovo, tak around word je plus ta mezera za ním, ale to stejný můžu dělat i pro ty závorky. Tady se mluvám, tady mi chybí jedna věc. Tady před tou závorkou ještě musí být Ičko a Ačko. Jedno z toho. Takže když bych, ten rozdíl je ten, že když bych měl inside závorka, tak to smaže jenom to, co je vnitřní. Když dám around závorka, delete around závorka, tak to smaže i spolu s ní. Tak teď jsem dostal to, co chci. Včkem si přeskáku, kam chci. A můžu použít to, že to mám ve schránce, takže to můžu zase klidně vložit a dát to sem. Akorát by to bylo trošku nesmyslný, protože tady to bude teď kolum. Tak to uděláme takhle. Tak taková hezká věc. Já můžu opakovat dokonce i ten příkaz s tím visual modem. Takže co jsem teď udělal, je, že jsem vybral tři znaky. Cčkem jsem je nechal změnit. Přepsal jsem na kolum. No a ten příkaz, co on si pamatuje, je, že visual modem se vybral nějaký další tři znaky nalevo a pak se něčím nahradili. Takže já teď můžu někam přejít, jít sem a teď to zopakovat. Tak a udělá to, co to teda má, protože jsem asi stál nějak vedle. Jo, já jsem udělal to, že jsem vzal tři znaky doprava. Takže musím jít sem a zopakuje se mi, tak jsem to udělal. Tak jo, tak to nějak vyzkoušíme. Řekněme, že tady. Kapět. Skopíruji y, y, péčkem vložím. Change word, změním název té funkce. Tak a zkusíme, co by to udělal takhle. Dobře, tak můžu ukázat nějaký aspoň debugování. Takže máme tady řádek 17. Takže skákat na řádek to já můžu tím, že udělám 17G. Co je tady špatně? Co je out was not declared? Jo, tak napadá mě jedna věc. Bych mohl vyjet nahoru. Můžu jet káčkem, ale můžu taky udělat GG. Další zkratka. Tak a tady si budu muset dopsat nějaký namespace. Že jim uvidíme, co teď. Tak, vypadá to, že to dělá to, co má. Kdybych se chtěl vrátit zpátky, tak můžu zase tím Ctrl O a jsem tady. Tak, dobře. Tak, co kdybych třeba chtěl zakomentovat zase tyhle ty řádky? Měl zase sem prezentaci. Tak, kromě tady všech těchto těch spouštění insert modu, tak můžu použít ještě Shift I, což znamená skočit na začátek řádu a tam něco napsat. Takže to můžu udělat a můžu to zase nechat zopakovat tady na dalším řádku. Takže pak to může vypadat tak rychle, že jenom jedu dolů, zopakuju. Tak, takže ještě uděláme něco takového, že si nadefinujeme nějaký to jedno číslo, jak bychom ho vypsali. Můžeme to udělat přes nějaký pole. Takže toto budou třeba nějaký horizontální čísla. A vždycky jako první prvek budou začátky horizontálních čísel pro číslo s indexem 0, takže pro 0.
Tak napíšem si to, já si to udělám takhle nějaký komentáře. Morgan, ASCII se taky Vim udělá skvěle. Protože teď jsem si například udělal tohleto a budu chtít se dodělat nějak nulu. Tak to udělám třeba tak, že si pod sebe nakopíruji hezky ten řádek několikrát. Tak teďko Visual Modem si vyberu tohle, co budu chtít změnit. A nahradím to na mezery. Teď si nechám zopakovat hezky ten příkaz s tím Visual Modem. Dostanu něco, co vypadá docela dobře jako nula. Tak teď, když to budu chtít předělat na jedničku, zkopíruji si celý tohleto. Tak a ten replace už jsem zmiňoval, můžu replacem změnit na mezeru. Rkem a... Tak jo, takže řekněme, že takhle budeme chtít, aby vypadala ta naše nula. Takže tam budeme mít nějakou horizontální lineu na řádku 0 a na řádku 4. Pro jedničku nebude žádná horizontální linea. Takže takhle. Tak, ještě si nějak nadefinujeme ty vertikální liney. Takže zase změním název. Teď by se mi mohlo změnit jenom to, co mám uvnitř těch závorek. Tak můžu použít zase to change inside, složená závorka. A u nuly vertikální chci mít nějak na sloupci 0. Sloupci 4. Tak a tady budeme mít jednu vertikální na sloupci 4. Tak jo, napíše se mi nějakou funkci. Tak řekněme, že jsem fakt hodně línej psát definice funkcí. Tak to můžu zase udělat takhle. Tak další, co se často používá, Shift G skočím úplně dolů. Takže GG skočím úplně nahoru, Shift G skočím úplně dolů. Jdu si kam potřebuju. Tak. A teďko teda udělám něco, nějaký draw number. Tak. Ačko. Další způsob, jak skočit do insert modu. Spustí insert mod o jedna vpravo, než jsem. Takže je to úplně to stejné, jako kdybych udělal o jedna vpravo Ičko, místo toho udělám prostě Ačko. Tak často se insert mod používá, že i tohleto se dokonce na to se vyplatí mít vlastní klasovou zkratku. Takže nějaký číslo. Tak a teď to, co chci, mám tady uvnitř ten bordel, to už tam třeba nechci mít. Tak řeknu smazat uvnitř složených závorek. Shift O skoč na předchozí řádek. A dopíšu sem něco, co budu potřebovat. Tak, to bude něco jakože... Takže projdu si všechny ty horizontální čáry. A nechám vypsat vždycky, no, nechci cout, chci nějaký to draw horizontal, draw horizontal line a ten řádek bude, co máme tady. Tak asi, jestli vás nebaví úplně sledovat ten kód, asi to není úplně podstatný. Můžete se dělat hlavně tady na ten řádek, kde něco píšu. Takže to bude horizontal i a dílka 3-4. Tak a teďko budeme chtít udělat něco hodně podobného. Takže se vyberu přes řádky, skopíruji a vložím. Skáču se sem dvojitým V a to jsem akorát vertical. Tak a zase použiju to, že jsem použil ten change inside word a změnil to je tady. Takže ono je to jako takový hodně rychlej find a replace se to dá používat. Kombinace s hledáním dokonce. Já to používám většinou místo toho, že bych tam psal nějaký příkaz pro find and replace. Tak, a tady ještě taky budu chtít něco změnit, takže si to vyberu. Přepíšu. Tak, můžeme to zkusit. Tak a mám za chybu. Já si to zmenším, aby mi to přesto neběhaly ty písmena. Tak, takže máme 37. Takže zase typický debugování. Skočí na řádek 37. To se mi nelíbí.
Jo, vypadá to, že já to mám deklarovaný pod tím. Takže zase to můžu vybrat a využiju toho, že Dčko je prostě Ctrl X, jakože vyjmutí. Takže rovnou nechám smazat a rovnou Pčkem zase vložím. Počkem si udělám nový řádek, tady se nějaký smažu. Tak zase 40. Tady mám nějaký tady mám horizontals. Další, co teda bych mohl změnit, x-ko, smaž jedno písmeno. Takže zase si ušetřím insert mode, backspace, escape, můžu dát rovnou x-ko. To má taky tu vlastnost teda, že to přepíše tu schránku, takže na to se člověk musí trošku dát pozor. Jakýkoliv smazání, takže i toho jednoho písmena to smaže. Když pak dám péčko, tak to vložíte jedno písmeno. Cokoliv tam bylo předtím, tak někde to je, ale jak to vytahovat, na to se musí pak použít registry a to už dneska nebudu stíhat. Takže teď to debugování trošku zrychlíme. Draw horizontal. Jo, to máme draw horizontal line. Takže si zeskáču sem, kam potřebuju. Čko a line. Tak stejně tak tady. Tak, to vypadá dobře. Máme to nějak o jedna kratší, to vypadá, ale close enough. Tak, dobře. Co kdybychom tady chtěli ještě něco předělat? Tak například tady máme tu 20 a chtěli bychom to předělat na nějakou konstantu. Tak, já bych to udělal třeba takhle. Nejdřív si založím tu konstantu. A teď já bych udělal takový ten find and replace přesto, že vždycky dám hledat. Takže já jsem tady zase na ty příkazy, takže bych mohl dát hledat tu 20. Endcam můžu vždycky skákat na ten další výskyt. A tou tečkou já si budu dělat přepis vždycky toho, kde jsem. Takže nejdřív najdu si 20. Změním slovo na size. A teďko Endcam teda skočím na další výskyt toho posledního hledání, co jsem udělal. Takže to už můžu dělat rychle. Skočím na další výskyt, zopakuju change inside. Tak to se mi líbí i v tom, že vlastně se vždycky dívám předem na to, co nahrazuju, takže třeba tady tuto 20 už si nepřepíšu. Tak. To je víceméně ode mě všechno, co jsem vám tak chtěl ukázat, takže jestli byste měli nějaký dotazy, máme prostor na nějakou diskuzi. Ten slide, prezentace, bude to někde? Bude to nahraný potom hned tady. Tady pod tím textem bude odkaz. Chtěl jsem se zeptat stran třeba tady zvýrazňování syntaxe nebo vyloženě zdá se interpretace toho C-škovýho zdrojáku. Je potřeba mít nějaký plugin do toho Vimu nebo nějak speciálně upravený Vimrc? Nebo já jako většinou ty vanilkový Vimy bývají docela jako oholený chudý. Je nějaký jako best practice, jak si vybudovat vlastní takovýhle nastavení optimální? Tak v tom defaultním nastavení je toho hodně, třeba to zvýrazňování už tam je pro velké množství jazyků. Jasně, tak to konkrétně nevím, ale aspoň na Ubuntu můžu říct, že tam je toho opravdu hodně teda. A většinou, já jsem to teda třeba dělal tak, že buď jsem pozbíral od kamarádů, co měli Vimrc, nebo když do Google se zadám prostě nějaký good Vimrc, tak tam je toho většinou hodně. Takže většinou z toho vybírám. Jo, Vimrc teda to je konfigurační soubor, v kterém je všechno možný. Jako ty konfigurace toho Vimu jsou prakticky neomezený. Tak, jestli nebudou dotazy, jestli vás něco napadne, tak mě klidně přerušte, ale mám tady ještě spoustu další. Můj konfigurák? Tak. Jasně, tak já projdu Vimrc a to mi připomene, co všechno tam mám vlastní a co všechno tam nebylo. Takže, co tady například, takový základ je, co byste si asi chtěli nakonfigurovat, je, jak máte velký taby.
Tady je to všechno ve zkratkách, ale tady to je tap size. Tady to je něco z toho... Něco z toho indentace nebo něco podobného. Tohle to je množina, která tak nějak nastavuje tap size. Tady to říká, že chci expandovat taby na mezery. Takže to je taky na vás. Když by to bylo světlý, jakoby myslíš na bílém pozadí? Jo, dobře. Zkusím to takhle. Tak to není moc lepší. No to... Au, au, au. Detaily. Tohle to řešení. Light, jo. Aha, jako světlo? Tak to je ještě horší. No samozřejmě, že jo. To mám ve Vimu asi. Tak zkusím, poslední pokus. Nastavení terminálu. Aha. To by mohlo být tady... Povestný dárk. Kaleras. Co to tam jiná? To se přiznám, že si nejsem jistý. Tak co když tady dám background? No. To je špatný. A co když je to takhle ještě víc vyčerněný? Je to něco lepší nebo je to horší? Ta bílá se byla dobrá. Ta bílá byla dobrá předtím? Nebo je terminál. Dobře, dobře. Jo, tak na tom plátně to vypadá líp. Tak. Pak teda můžete si v tom Vimroce nechat uložený i makra, který jsme teda neprobírali, ale je tam možnost prostě namemorovat si klávesy v podstatě tak, jak jste mačkali a později vyvolat. Takže to je ono. Tak potom, co tady mám už jako takový speciality, což je trochu víc na vás, je Hello Search, jo, to je jedna určitě užitečná věc. Když hledáte, tak abyste to měli zvýrazněný. Pattern and Font. Já se přiznám, že teďko zase moc nevidím na ten monitor úplně. Dobrý. Tak ten Relative Number, ten už je trošku zajímavější. To je tady, jak vidíte po té straně, mám vždycky čísla, které udávají vzdálenost od toho kurzoru. To slouží k tomu, co jsem nezmínil, je, že ten Vim umí ty příkazy opakovat tak, že já mu řeknu číslo a potom, když je nějaký příkaz, tak se zopakuje. Takže i když dám třeba 4, jo, tak to 4x provede pohyb dolů. A přesně k tomuto tomu to slouží, že teda pak můžu jakoby rychleji skákat, že zadám ty čísla. A tohleto opakování funguje úplně na cokoliv, takže když já bych zadal třeba 3x smazat řádek, tak dám 3dd a smaže to všechny tyhle ty 3. Mně se líbí, že ten aktuální má své stranní číslo a ty ostatní jsou tam. Mm-hmm. Jo, to abych tam dostal tady ten aktuální se správným číslem, tak musím dát ještě tady to NU potom. Když bych měl jenom relative number, tak tady na tomto místě bude 0. Tak ty šla ten git commit note, kromě těch sadů i ten vymrce? Určitě, klidně. OK. To tam přidám. To už je hodně troufalý. Proč? Tak, co tady ještě... Jedna hezká věc je, že ten scroll off, to slouží k tomu, že vždycky, když budu scrollovat dolů, tak tady to není úplně vidět, ale když už mám dlouhý dokument, tak i když scrollu nahoru, tak mi to tady nechá vždycky 8 řádků nad tím. Takže vždycky tak nějak vidím něco, kde jsem. K tomu taky další příkaz, co mě napadá, co je užitečný, je ZZ, což vycentruje to zobrazení toho textu, tak jak ho mám. Tak, tady nebudu tvrdit, že úplně rozumím každému slovu. Vygooglil jsem si, jak si namapovat make na F5. Takže to už je způsob, jak si s toho udělat trošku větší idečko. Když tady bych dal F5, tak to zavolá normální make. Tak a tady to už jsou nějaké věci k pluginům, kterých je taky nepřeberné množství. Co používáš na... Používáš taby jako všechny více zobrazů současně? To je taky dobrý dotaz. Používáš na to něco a zároveň možná na, když si třeba otevřít další soubor, už je to v existujícím okně. Jo, tak na to já používám ty taby teda, takže můžu mít prostě víc těch věcí. Jo, dobře, tady není vidět moc ten text, ale teď to asi není úplně důležitý. Takže jedna věc. Jak já to většinou používám je? Mám možná vrátit zase to tmavý téma?
Aha. Dobře. Jo, to není úplně. Bohužel no. Tak. Jak je to lepší? Takhle bílý? Zase to tmavý. Tak. Možná pomůže, když bych ten text zvětšil trochu? Dobře. Tak, takže zpátky teda k těm tabům. Můžu dát tab edit, tady zadat jméno souboru a on se mi otevře. Teď teda mám teda dvakrát otevřený ten samý, ale to ničemu nevadí. Tab edit. Tab edit. Umí to našeptávat, když by zadal část toho jména, to bylo na to dne. Jo, umí to. Když dám část jména a dám tab, tak mi to doplní. Okay. Když by tam bylo víc souborů, tak můžu tabem přepínat mezi těma dalšíma. Jo. A ještě další věc, co se mi hodně líbí, je můžu dát tab edit a složku. Takže i takhle současnou složku. A on mi otevře takovýhle průzkumník souboru, kde teda se pohybuju stejně jako ve Vimu, takže nahoru dolů jako a enterem můžu někam skočit. Tak, takže tady mám třeba latech prezentace například. Tak potom teda mezi těma tabama dá se skákat buď tab next, což je dlouhý, líp se to ale pamatuje, anebo můžu dát gt a tím skočím rychle. A nebo gt, když je to g s malým t, tak je to doprava, když je to g s velkým t, tak je to doleva. Okay. A teď když chci zavřít tab, tak je to jako kdybych chtěl zavřít celý vim, takže můžu dát kv vykřičník a zavřít to. A ještě teda, kdybych chtěl mít v jednom okně toho víc, tak udělám to tak, že nejdřív si teda otevřu do tabu to, co chci. Takže si tady vyberu ten min out. A potom můžu dát split. A to mi udělá druhý okno. Tak, nebo zkusím teďko, když bych měl jedno okno, co se stane? Tak můžu dát... Jo, co se stane je, že on mi otevře to stejný na druhém místě. Takže mám tady tenhle ten jeden soubor dvakrát. Pak když chci přecházet, tak je to přes Shift V, a nebo to bylo nějak, Ctrl V teda, pardon, Ctrl V a normální klávesa pro pohyb, takže K a jo. A jsou teda dvě možnosti. Normálně splitem to otevřu tak, že se mi to rozdělí takhle horizontálně. Když bych dělal V split jako vertical split, tak se mi to otevře takhle. Jo, můžu to teda vnořovat a zase Qčkem, vytečka Q, jako kdybych vypínal vím, tak to můžu zase zavřít. Takže co se asi nejvíc hodí, je ten, podle mě ten V-split, že si to můžu držet takhle vedle, Ctrl V, L-kem, kterým bych šel doprava, tak to takhle splitnu. A teď já si tady můžu dát třeba tab edit a otevřít si nějaký jiný soubor. Tak. Tak ničem moc nebylo. To je hezký. To jsem neviděl, že tam věci jsou, já jsem měl nějaký takže plugin, a to jsem neviděl, že to funguje už takhle nativně. Umí to nativně. Tam asi přepínáš. Split nebo V-split, jsou dva. Díkaze. Jo. Ale mezi... Když chci mezi těma jednotlivými oknama, tak je to teda vždycky Ctrl V a pak pro pohyb. Takže když chci na to okno, které je vpravo, tak bych dal, jo, funguje jako by Ctrl V doprava, ale ve Vimu doprava mám jako L-ko. Když to točí dokola přes dvojitý, jsem to jenom ten V, to skrží na další doprava. Jo, děkuju, tak to jsem třeba ani neznal. Tak, jaký dotazy ještě? Tak ještě co se pak hodně hodí naučit se používat je opravdu ty čísla. To už je jako takový level, na který se teď snažím zrovna dostat, je? Že místo toho, abych třeba vybíral visual modem a pak něco namazal, tak já můžu zvolit to číslo, kolikrát budu chtít něco smazat, takže odhadnu si, že když chci smazat funkci, tak budu chtít smazat 8 řádků, takže 8DD. Podle mě můžu třeba i skopírovat celý tohleto, takže bych dal 8x yank jako skopírovat a vložím to sem.
A funguje, tohleto funguje opravdu prakticky na všechno. Takže třeba Erko, který jakoby změní jeden znak, tak já můžu nechat taky zopakovat a změní to i ty znaky zatím, takže... Teď jsem nechal pětkrát změnit na X-ko a skládá to teda takhle za sebe. Dokonce to funguje, že můžu zopakovat i ten insert mode, takže když bych si chtěl něco napsat hodněkrát za sebe, tak to můžu dělat takhle. Můžu buď dělat 10x tečka, zopakovat to, anebo rovnou můžu dělat 10 před tím insert modem. Potom, když ho dodělám, tak se 10x zopakuje. Takže to se hodí, když bych si chtěl potřeboval vytvořit třeba co já, nějaký soubor plný nul nebo něco takového. To se určitě může hodit. Tak a možná ještě taková poslední hezká věc. Je přičtení čísla. Když dám Ctrl A na čísle, tak ho to zvětší o 1. Když dám Ctrl X, tak ho to zmenší o 1. Taky se hodí. Prosím. Tak sloupcové operace taky existují. Podobně jako je ten visual mode na řádky, tak i visual mode na sloupce, který se spustí tím, že dám Ctrl V, no takhle spíš než na sloupce, tak to je jakoby na blok. A můžu vybrat čtverec prostě, který můžu nechat skopírovat a nechat ho pak takhle celý vložit. To je taky dobrá věc. Odsadit ho. Když chci odsadit, na to je příkaz, když mám někde kurzor a chci odsadit doprava, tak je to dvakrát větší než. Když si dojeba, tak dvakrát menší než. Často se to taky hodí teda používat asi tak, že prostě dám odsadit doleva a tečkou pak opakuju, dokud potřebuju. A nebo když jsem chytrý, tak to můžu dát třeba takhle. Jo, když to zopakuju tím číslem, tak to udělá třeba pro 5 řádků pod tím. Nebo 5 řádků včetně jakoby toho, kde jsem teďko. Někdy funguje, ale není na to vždycky úplně spolech, je dvakrát rovná se. A to ten Vim se snaží dát tu indentaci tak, jak ji považuje za správnou. Což tady funguje třeba dobře. V tom C++ to mi docela dobře zrovna. Tak. Další užitečná věc hodně pro pohyb je to skočení na tu další závorku, to už jsem asi zmiňoval. Funguje to je tak, že když jsem před závorkou, chci na ní skočit, tak to skočí prostě na to další následující. A to je klas? To je procento. Další třeba z těch skoků můžu skákat jakoby po prázdných řádcích přes složené závorky. Takže to často je něco jako definice funkcí a podobně. No co tady mám z toho ještě navíc? Takový další základ ještě teda konec řádku, začátek řádku. A další, co se ještě hodně často vidí, je teda to F-ko. Což teda je skočit na další znak. A dá se to použít i v kombinaci s tím changem třeba. Takže často bych to mohl chtít použít tak, že si skočím sem a třeba chci přepsat tenhle ten jeden parametr. Tak já můžu dát change find závorka a dopíšu se něco jiného, co potřebuju. Podobný tomu je ještě téčko, který je jakoby změna před to, takže u té funkce by to bylo často třeba jako chci změnit před závorkou. Dobře. Tak já jsem si sem ještě na poslední slide dal nějaký věci, které si pak můžete sami určitě najít. Jako těle těch příkazů pro ten pohyb je nepřeberné množství, motion se změnil. Registry teda, ty jsou v kontextu kopírování, že teda máte víc těch schránek, že řeknete, do který z nich chcete kopírovat. A jedna z nich je ta, do který se defaultně kopíruje to, co se třeba smaže. Macros, to jsem trošku zmiňoval, to je, že si nahrajete tu posloupnost příkazů a můžete ji znova vyvolat. Tak pak taky můžete používat teda nějaký regexy pro jak pro hledání, tak i pro nějaký find and replace. Konfigurace to je ten vimrc, ten teda pak nahraju i na tu stránku.
jsme zmiňovali. A pak jako spousta pluginů. Když budete chtít nějakou funkcionalitu, tak je dost možný, že už proto existuje nějaký plugin. Zatím žádný. Já moc těch pluginů ani nepoužívám. Jeden, co bych teda doporučil, jmenuje se Surround. Tak ten slouží k tomu, že umí měnit závorky, takže můžu dát jakoby CS závorka na jinou. Takže jakoby change surrounding závorka na jiná závorka. To je asi... A ještě teda mám i plugin, teda mám na ně odkaz, takže když tak bude i v tom vimrc, který zobrazuje změny v Gitu, takže bych si tady dělal gitovský repozitář. Jo, asi musím dělat nějaký commit ještě. Aha. Jo, čekat to. Tak já bych teďko chtěl, aby mi tam ukazoval ty změny, což možná to musím znovu zapnout. Jo, a teďko on tady ukazuje změny oproti tomu poslednímu commitu. To se taky teda hodí, takže přidaný řádky. Smazaný řádky nebo změněný řádky. Tak, to taky teda doporučuju. Zkus se posunout někam mimo ten změněný řádek. Ještě nějaký změnit? Aha. Ne, on se změní barvu nebo? Tady se udělá takovej znak nalevo. Buď je tam plusko, či přidaný minusko, když je odebraný, a nějaká tilda, když je změněný. Jo, ok. Aha. Jo, a tady, jasně, tady je něco barevného, to je podle mě, že jako se odebral víc řádků, tak. Takže to tam je složený. Tak jo, tak to je teda, jestli máte dotazy, tak určitě ještě. Jinak je to u mě všechno. Děkuji vám, že jste přišli teda, že jste poslechli.